Pojď zastav. Neslyšel jsem, opakuj. Pojď zastavovat. Zleva nejezdí asi, hele, zleva nejezdí, tam se ti otvíří ten přístav. Jo, jako já bych tam šel radši z téhle strany, než tam, jak říkal Frank. Jsi si jistý, že je to dobrý nápad? Já No teda protože vůbec nevím, tam co chceš dělat. máme odkrytý ty boky, že jo, tady ne. Tady se máme kam stáhnout, tam ne. Pojď to zaparkovat aspoň sem, hele, tady je zátočinka. Tady je to dobrý. No já jsem se zasek, já už nemůžu. Dobře, tak ven. My nic ale neuvidíme pravděpodobně, Kosme. Musíme jít po té straně a sledovat, co se nám odhalí. Strašně nízká viditelnost. No dobře no, tak jo. Nebo klidně pojď, sejdeme se a řekneš mi, jak to máš naplánovaný. Jsme tady? Jo, my jsme tady. Vlastně nějak teda. Jistě si zaujměte nějakou obranu, prosím, a Kosmos mě ukáže, jak to mám vymyšlený. No tady z té strany, normálně z toho jihu, jako na jih, že jo, ze severu. Počkej, z jakého Budeme, jihu? My protože- jsme na severu, vole. Právě no, tak půjdeme směrem na jih a vlastně tady tím cípem a vyčistíme celé to letiště od začátku, prakticky od severu až na ten jih, kam oni se budou vyloďovat, jo. A tady se máme furt kam stahovat, sem na ten sever zpátky, když zaparkujeme Takhle jsi to tamhle z myslel. boku. No jasně. No tak Když zaparkujeme tamhle z boku, tak oni nám vpadnou do stran a máme únik tak akorát do moře, budeme plavat, že jo. Tak to s tebou souhlasím, to jo, já jsem to myslel jakoby podobně, že půjdeme celou dobu podél dráhy a budeme to vlastně, půjdeme jižně a budeme to čistit na východ Takhle a uvidíme. takhle na tom svahu, no, aby jsme nebyli vidět. A vždycky vykoukneme, podíváme Skvělej se, nápad. když uvidíme, vypálíme a zase pokročíme dál. Skvělej nápad, tohle to je. Určitě, to je perfektní. Prostě furt půjdeme vlastně, takže chlapi, slyšíte všichni? Jo, tohle je perfektní, jak to Kosmos má vymyšlený, půjdeme vlastně jižně do dráhy a budeme čistit, co se nám namane. Koukám, že je dohlednost 500 metrů plus minus, co je 500 a víc, tak je vidět pěkný hovno. A my budeme vlastně furt střílet na 200, na 300, maximálně na 400, takže by to mělo být furt dobrý s tím, že si máme furt kam stáhnout. Já s tím souhlasím, já to oznámím HQ a můžeme teda, jestli jsou všichni ready. Jenom máme trošku problém, ty rakety, jestli jsou v tom člunu, tak tam budou hovnoplatný, když budeme 500 metrů od toho, že? No budeme se jakoby vracet, no, to se nedá svítit. OK. HQ, tady tak příjem. HQ, slyším tě špatně, ale přistáli jsme u letiště, začneme provádět činnost. Příjem. HQ rozumí, čekáme na signál, potřebujeme ještě vypadnout člověka. Rozumím, není potřeba spěchat, nám to chvilku dá, je špatná viditelnost, na 500 metrů není vidět skoro nic. Ty to máš na to, na deprákách, viď, Kosmo? Jo. Mně to nevadí, jenom jestli to dobře slyším. Hele, tak jdeme v klasika. XJ nechám mít prvního, pak půjde Decker, pak Sato, pak Drak, pak Kosmos, jestli vám to vyhovuje. Jasný. Jo. Hele, šel bych furt tak, abychom viděli tak nějak dovnitř, no. Být hlavně obezřetný, protože ty vole, ty nás můžou přepadnout. Má někdo představu, jak ty AIčka reagujou, jestli my vidíme hovno a oni vidí všechno, nebo jestli to je i pro ty AIčka? Třeba netuším. My vidíme hovno a i vidí všechno. Hele, dobře, uděláme to následovně. Máte zapnutou všichni GPSku? Kosmos pozitiv. Taky. OK, takže po 100 metrech se vždycky vynoříme. Jo, koukejte se, jak jsou ty gridy, vždycky po 100 metrech budeme pozorovat
směrem do letiště a pak budeme pokračovat, ať si neříkáme o půlku. Co to tady z těch keřů? Vykouknem. Rozumím, vybírej místo ty, vždycky plus minus 100, jestli to bude 80 nebo 121. Pokud budeš mít pocit, že je potřeba, tak klidně po 50. Jo, zastavím a vykouknem, jo? OK. Nejtěžší to máš ty, no, XYZ, ty nás musíš krejt hodně zprava prostě. Doporučil bych radši lehejte, ať ty vole, máme fakt na jednu smrt, ať nezdechneme hned. Mám kontakt na 2 šilky. Nádhera. Mám kontakt i na tu 3. Já zatím nevidím, já to jedu postupně. 169, No, tak se nějak rozebereme. 175. Hele, označte to všechno do mapy naší týmový. Kdyby došlo ke smrti, zranění kohokoliv, tak ať to najde. Já popravdě vidím jednu, druhou. Já vidím jenom jednu. Kecám, dvě. Vidím jednu na 170 a druhou na 174. Unknown contact. Half a click. South. I've got a visual. Unknown contact. 600 meters. Due south. Tam už nedolídnu. Já už tam nevidím, vidím králíka tam tím směrem. No jo, vle, tak to nemám. Počkej, Jo, potvrzuju, na infra jsou vidět dobře, no. Vidím všechny 3. Teoreticky bychom mohli tady odsaď, ne? Takže já s drakem tu první, XJS a na střídačku vypálíme jednu ránu, vždycky buď zasáhnem nebo ne. Pak pálí ten druhý. Hele, Kosme, tak já se vezmu to na těch 180, to úplně vzadu. Jo, jasný. Jste si A kdo jistý, že bere budeme tu prostřední? Dekr. Já moc nevidím tu na těch 186, takže prostředně je na jakém gridu? Chlapi, mluvte do vysílačky, já vás vůbec neslyším. Za prvé dejte si kluci křičení, za druhý mluvte do vysílačky a za třetí nepůjdeme trošku blíž, ať máme ty zásahy jistý, protože jestli se ta svině dá do pohybu, tak jsme v kůndě, vole, tohle nás tady uloví na sračku. Takže já bych šel blíž, aby jsme měli všechny 3 zásahy naprosto jistý, co by na... Já bych blíž ani nešel, protože pokud nás ta šelka uvidí, tak nás to rozmrdá, ať budem, kde budem. Přesně tak, ale víš co, já bych to ani blíž bych nechodil a když tak po těch dvojicích, který budou pálit ty ATčka, že bychom se rozprostřeli po té runwayi, tak aby měl každý optimální nějakou viditelnost a maximální šanci na zásah, že jo. Ale z tohohle pohledu mi to ani nepřipadá, že bych to nějak chtěl tlačit někam dál. Já si myslím, že tady odsud jsme schopni je sundat. Co je zkusit zaměřit, jak je zalokujeme a jak to bude pálit. Jakože zatím nebudeme střílet, jenom je zaměřovat. Na zkoušku. Souhlasím, v tomhletom se nechám klidně podat, klidně to zkuste. Ale, a... Jazzy, ty si hlavně ty máš tu nejdál, že? Na 180. Hele, ten můžu zaměřit, lokuju ho, úplně v pohodě. Jenom chlapi bezpečnost, jo, trošku se když tak roztáhněte, ať jste odstřádaný, ať někoho nesejme backblast nebo něco, jo. No jasný. Takže Draku, vemeš si tu ve prostřed a já tu na kraji na 170, jo? Když se střílíš přeze mě, Draku, zabiješ mě. Hele, ale mě to No, teď nenachází. je spíš trošičku doleva, vole, já nemám kam jinam jít, abych měl rozhled. Mě to nelokuje. Chlapi, když tak rovnáte se podle mě, já se nikam moc hnout nemůžu, protože já tady mám jediný pozitivní kontakt na tu šilku vzadu. Rozumím, hlavně bezpečnost, 10krát si zkontrolujte, jestli stojíte dobře. Mě nelokuje to ATčko. Tu mojí. Jakou bereš? Vidím tam člověka na Jakou napravo bereš? Jo, je toho tam stráž v prostřední. druhý. Jak to, že ti nelokuje to prostřední? Mě to taky nelokuje, nevím proč, já mám to nastavený do piči. Přestřílená hlídka napravo tý prostřední. Rozumím. Je připraven k lokování a výstřelu. Ale nebo mi to nedělá zvuk. Mě jakoby zčervená
z oranžový Kluci, snažte se to vyřešit, tak to je jakkoliv, hele, buď půjdem blíž, nebo cokoliv, ale prostě musíme to vyřešit. Takže kdo má jaký cíl zaměřený? Nevím, jestli mi to třeba jenom nedělá zvuk, takže, no ale hele, já poznám, že to... pokud že nelokuješ a pokud to není technika z army a lokuješ to, tak ono to kolikrát ten zvuk fakt nedělá. No počkat, ale zvuk, přece to musíš mít zamčený okolo v tom čtverci na koso, ne? Nebo se mýlim? Já tě nerozumím. Jo, musí to být ve čtverci, jinak to není zalokovaný. Prostě ať to dělá zvuk nebo ne, počkej, ať to dělá zvuk nebo nedělá. Zalokovaný je, když seš zapnutý v optice přes nulu, já lokuju ty vole tím tak, že se dívám na optiku, do optiky, jako zmáčknu nulu, jsem v optice toho ATčka, koukám se na to, co chci, zmáčknu pravej nebo něco takového, ono mi to zalokuje, ale vypne mi to zároveň z té optiky, takže já se tam přes nulu zpátky dostanu a ty musíš mít ten objekt, na který střílíš, musíš mít ve čtverci a přes ten čtverec musí být na koso čtverec. Tak vypadá zalokovaný cíl. Ať to dělá zvuk nebo nedělá. Jestli to tak nemáš, tak to není zalokovaný. Tak to nemám. Každopádně se přibližujou. Ta lítka. No to je v celku teďka jedno, ale my jsme daleko, ale hlavně tady nechoďte. Mám pravdu, ne s tím lokováním, je to tak. Hele, tak co? Je loklýho něco kromě té zadní? Kosme, asi musíme jít blíž, ne? Tady A příjem. Není to tím, že jak si dává ten ready grenade, nebo to něco jiného? Jestli to třeba neodlišťuješ v pořádku, zelená, právě tu bojujeme s armou, ze 3 šilek jdou dezalokovat pouze jedna, problém řešíme urgentně, příjem. Rozumím. Ale jakoby mimo mi to nepíše nikde, takže ono je to vidí, ale nelokuje to. Já navrhuji prostě zkusit se o 100 metrů k těm dalším keřům posunout a uvidíme. Bych to tak viděl, no. Já prostě, může to být třeba počasím, Jo, pardon, to mě neslyší. Navrhuji se posunout o 100 metrů blíž, ať vyloučíme počasí. Já nevím, jestli třeba tohle reaguje na mlhu, na špatnou viditelnost, kde si co si. Fakt nevím. Kosme, co ty na to? Kosme, halo. Kosmos tady je, ale není tady. Halo, Kosme. Já se hrabu v nastavení, takže mě asi není slyšet do vysílačky. Ne. Hele, teď mi to psal Frank do Steamu, jo. Jen rada, neber to jako cheat, ale na moc velkou dálku už ji nezamkneš tu šilku. Jo, takže to je to, co říkám. Jo, rada pro všechny. Tak proč jde tam vzadu a nejde ty předu? To je blbost. Mně se neptej. Už lokuju. Mně se neptej, já říkám to, co mě psal Frank. Takže jak? Kterou lokuješ? No, to je jedno jakou, třeba tu první, ale asi se budeme muset opravdu posunout dál, protože to nechytne ten cíl. Sice ho zaměřuju, ale nemám holoklej. No. Chlapi, takže přesun o dalších 100 metrů k nějakému dalšímu rozumnému místu. Jdem. Draku možná si... No, díky. Počkejte na mě, kluci, ať se tam vystavuju. Xdězi, počkej. Já jsem na pointu, já se můžu odběhnout kousek. Ale nikdo ti vám nepomůže, když to dostaneš. Ty z toho Dartra vyndal, Kosme? Jo, Dartr je vyndanej, no. Boží. Posun se až k těm keřům, kousek ještě, hele, asi. No, ale už budem čumět šilce do chřtánu, jako.
Tady bych hele počkal. Jich Jazzy, asi tady no. Tadyhle bych zůstal jak je Decker. Pojď se kousek vrátit. Tady nejvíc se dokážeme zmizet. Kosme, Draku, no. To je dobře, že to říkáte, když jsme 100 metrů od vás. Jazzy, pojď zpátky, když tak sem. Ať jsme tady aspoň my tři, ať nejsme rozmrdaný. Zaměříte, co bude potřeba, budete střílet. Přemysťujeme se, za chvíli to bude, nebo i pracujeme na tom urgentně. Chlapi, rozeberte si ty cíle, já vám do toho nebudu kecat, až budou všichni ready. Dejte vědět, dejte si pozor zas na ten zpětný zášlek. Hlaste připravenost. Já tě neslyším, prosím. Jo? Ale mluv do vysílačky. Draku, bereš teda prostřední nebo tu první? Jakou chceš? Mluv do vysílačky, já tě neslyším. Hele, dobře, ale tak já tu jde prostřední. loknout jenom ta úplně levá, ta první. Tak jestli bys mohl si tu prostřední asi. Kosme, já nemůžu lokovat úplně tu vzadu, já ho nevidím. Tak se přesuňte, no. Rozumím, já jdu na tu prostřední. Že já se musím přesunout a prostě nelokuju, já to mám zase nějaký zasranej keř. Já můžu lokovat jenom tu levou úplně, takže já bych musel jít taky s jazzem. Protože jestli o dvě je postaráno, anebo posichrovat některou z těch dvou. Hele, když tak zůstaň tady, já mám sebou 3 rakety. Když tak ať tam vychcipu jenom já, kdyby se něco posralo. OK. Právě teďka mě tady píše Frank, aha, tak bohužel asi střelba na kříž, no, takže chlapi, zkuste loknout, co půjde, ale nehodláme tady umřít, takže buďte opatrní. Jakmile vy vystřelíte, já začnu to knedlit do té hlídky. Je na té nejlevější šilce, jde vodní směrem doleva 4 čuráci. Víc nevidím. To letí tam, kam míří, že jo, tohleto ATčko, takže stačí mířit na tu šilku. Nejsou tady žádný náměry, ne? Jasný, já si povylezu. Tak já posichruju, já počkám na kluky, na Kosma a na Draka, a co oni netrefí, tak bych potenciálně dobře, dorazil. jdeme na to. Draku zaměřil s kterou? Dobře. Kosmos tu prostřední. Rozumím, kdo má tu pravou? Že se tam přesouvá asi, ne? Jsi jsi živej? Jo, jsem živý, akorát je prostě píča. Serte na to, my se s tím Mně to taky vyrovnáme. nejde chytit, trefíme to na kříž, mě taky nejde zalokovat. Ale a kde je ta poslední? Já ji nevidím, abych ji když tak mohl dorážet, zkoušet prostě střílet. Dobře, takže Decker bude s X jazzem a staraj se o poslední, Kosmos s Drakem se starají o první, druhou. Rozumím. Čekám na Pavel. Já nevím, kde je furt ta třetí, hele, furt ji nevidím. Spoj se s X jazzem. Jsi nějaký azimut, nevíš? 181, asi 500 metrů. Ty, já fakt ji furt nevidím. No ale jestli máš danou blbou dohlednost a blbý detaily, tak třeba taky neuvidíš, víš co? Dohlednost mám relativně v pohodě, bych si mi řekl. Mám to možná pojít tou grafikou, no. No dobře, ale ty ses neposunul k X-Jazzovi, když ji X-Jazz musí vidět takhle daleko, tak dík mu, ale hlavně buď zalezlej, nebo nás tady skropí ta šilka všechny, jo. Ale Draku, já se přesunu ještě pár metrů doprava, protože ta tvoje mi jde zalokovat a ta prostřední ne, tak se to zkusím trošku jiný úhel. Kosme, zkus zalokovat to vzadu. Kosme. No? Zkus zalokovat to vzadu, já můžu lokovat tu prostřední. Dobře, tak si vem tu prostřední a zkusím tu vzadu.
Tak už nemůžu. Kosme, mám zalokovanou tu poslední. Pěšáci nejsou vidět odsaď z lehu zatím. Má někdo jinak zkušenosti se střelbou z té věže naváděcí, nebo ne? No dobrý, já můžu pálit a nejde chytit to prostřední nikomu, takže já to střílím na kříž. Dobrý, hlašte od spodu všichni připravenost ke střelbě. Připraven ke střelbě. Kosmos připraven. Tekr, v čem je problém? Já nevím, na koho mám střílet, protože na tu XGSovou moc nevidím, tam vidím jenom jakoby čumák. Dobře, tak střílej na prostřední. Na prostřední, protože ta nejde zalokovat, tak na tu se zaměř. Tak, všichni ready? Ready. Tak ready. OK. Všichni, pal. Zásah. První nebouchla. První nebouchla. Prostřední bouchla. Serte do té první. Zadní zásah. Opakujte střelbu na první. Kosmos nemám. HQ, tady krtek příjem. Právě byly odpáleny rakety, opakuji, právě byly odpáleny rakety. Potvrzuji příjem. Jazz bez raket. Vrátíme se teda do lodě? První nevybouchla, třetí nevybouchla. Takže ta, která nebyla zaměřená na bouchla. Z toho důvodu, protože dostala 2 ťavky. Jedna raketa nestačí na ten, opakovat. Takže rychle běžíme. Zůstane tady se mnou Decker, ten půjde ke mně, všichni ostatní jděte proto. Náš člun je použitelný, opakuju, náš člun je použitelný. To je neskutečná blbost tohle. Chlapi, slyšíte mě? Jo, slyším. Já vidím Kosma a Draka běžet na místě. No, já už jsem u člunu. Rally up. Co to můžu pálit po té první, jo? Pal, teď u ní jsou 2 čuráci. Pálím. A nic, ty vole. To je z betonu. Tak ještě jednu ránu můžu. Pokračuj v ničení. Střílej na vás, pálíme už taky. Museli jsme se chlapi prozradit, takže ničte, co to jde. Jo.
jenom jedna prostřední. Pojď, ber si ode mě z baťohu. Netrefili jste se, vedle. Já mám v baťohu, tak klidně pojďte, já si beru v baťohu, mám ještě 2 nebo 3. Ale draku vypálíme... Co to teďka nikdo nestřílel? Draku vypálíme naraz na tu jednu, jo? Oba, ve stejný čas. Máš jí, draku? Až jí budeš mít zaměřenou, tak řekni. Vypálíme na... Zase tu první, ano. Ničte furt tu první a pak přejedete se člunemi se zásobama třeba k nám. Pálím. Ty vole, to si děláš prdel, ale už ne. To je blbost trošku, co? Frank je si blázen, ne? Ty vole, to má no allow damage, vole. Tak co, dáme ještě jednou? Pokračujte v ničení, ohlásil jsem to. Jinak pak to asi už nepůjde příjem. Kluci, můžete pokračovat v ničení, no, to je nějaký, vole, supermanský. Jo, vydrž, my zase přebijeme oba dva, vypálíme oba dva dvě rakety, že jo? Nejhorší je, že my tady budeme sami na to, až zaútočí, chápete to? Víte, co se stane? No, ono tam toho tolik není, jako. Tak co, draku, můžeš? Mě nejde zalokovat. Už. Můžu. No, to je píčovina prostě. Už. Teď bouchá. Bouchla. Jdem na tu třetí. Potvrzuju zničení, můžete se přemístit. A jsou tam ještě nějaký rakety? Jo. Já jsem vyndal ze člunu, že jo, jsem vyndal. Bouchla i třetí, bouchla i Tak zadní. já se tam jdu podívat. Bouchla i ta poslední, nevím, jestli to byl Frank nebo co, ale... No, bouchá, ale furt není zničená. Bouchá, nehoří. Každopádně ty to už nemůže střílet. Ta posádka musela vylézt. Právě, že ani nevylezla. Já jsem si říkal, když bude hodně zničená, vylezou, postřílíme je. Ale oni prostě nelezou. Nechápu. Je to prázdný ten baťoch, nebo ne? Vypadá to, že to Frank urychluje a mrdá do té poslední přes Zeuse, ale nevadí, přijeďte tím člunem sem. Ty poslední 2 střely byly ode mě. Tak to musíš hlásit, vole. Nic, viď. Každopádně to nevybouchlo. No tak já nevím, vole, co.
Ale asi z toho no já vidím nohy zatím, to je všechno, co vidím. Asi ne, no, já zkusím ještě vyjet, ale nevím. No. Rally up. Zničená. Potvrzuju zničení. HQ, tady Krtek příjem. Rally up. Ne, to nejde, ty vole. Jsme na mělčině prostě. Jdem za nima, to nemá cenu se tady mrskat. Když si to vybouchlo, tak jdem střílet. Co to, blížím se ze severu. Rozumím. Tak to mě mrzí, pardon chlapi. Rally up. No, chlapi, až se stáhnete k nám, přesuneme se k ty řídící věži, zabereme nějaký dobrý bod a tam odsud budeme krejt letiště. Co to zde Kosmos? Na jaký jste pozici? Jsme na pozici, co už jsme byli předtím, 01759. Jasně chlapi. Už vás vidíme na radaru. Teď je to zahlášený, proč myslíš, že není? Hlásil jsem to asi 3krát. A ještě z toho 3krát jsem to 6krát opakoval. Ne. Takhle už vole 10-11 minut, vole, to? Za 9 minut... Chlapi, můžeme všichni jít? Chlapi, takže navrhuju, my tady odsud nic nevidíme, musíme se přemístit na nějakou význačnou budovu v krajině, já bych navrhoval vážně tu řídící věž, jenom nevím jedno, jestli je prostřelitelný ty okna jsou, no, ale koordinat to asi líp nedáme. Co vy na to? Jo, určitě. OK, takže půjdeme normálně ve Včku, Kosme, ty to vždycky vedeš, tak to klidně veď, budeme takhle, ať můžeme když tak střílet a budeme hnedka do té věže, to tam napálíme. A jo, rozumím, takže jdu. Nějak bych se tady moc neprcal, jako. Máme málo času ještě. Tak se rozděl se. Něco proti nám jede, 12, 4 kolka. Palte. Je dole. Pokračujem. Jízdězi, kam jdeš, ty vole? User Držte joined tvar. your channel. Když tak jde na tu druhou stranu, no. Víš to, když takhle předběhneš, tak tě může zabít někdo vlastní, komu přeběhneš před pušku. Decker, doběhni to. Car, 200 meters front. Bacha na ty otevřený dveře, Kosme. Jo. Jo, to spadí, no, to je fakt. Když tak je klidně zavři. Dobrý, můžeme jít. Nahoru půjdeme v té klasické sestavě, jako když jdeme v lajně. Teda jakoby v zástupu, omlouvám se. Decker, pojď.
Otevírám dveře. Jdi. Prosím, poslední je zavře. Ještě poslední draku, jo, teda? Fajn, čekám. Byl výbuch nebo? Ne, to jsou blesky, to vypadá. Jo. Má někdo zkušenost? Je to prostřelitelný to sklo tady? Je to prostřelitelný. Já myslím, že bude, no. Kosmos 03. Jdi. Jo. Kosme, bacha, jdeme po schodech na vrch. Jo, jděte, já zůstanu tady na té střeše. Je zasraný Je zasraný sklo, je píču vidět ven. No, asi pojďte sem. Jo, určitě, já jsem se Aspoň chtěl ty rozlídnout snajci, co největší výšky. No my musíme jít asi dolů. Já lezu. Rozumím, prosím XJZ a Draka, aby se spolu střídali, pokud bude potřeba. Nerozumím. HQ, tady Krtek, příjem. Hlásím, že jsme zaujmuli pozici na sektoru 019 057, opakuji 019 057, v řídící věži letiště. Skenujeme prostor, prozatím žádná nepřátelská akta, máte čistý prostor na přistání, příjem. Já přes tebe přelezu, pozor, jo. Jsem tu s váma. Já jdu naměřovat do píči. Nevidím nic ani na termo. Příjem. Krtek rozumí, navrhuju, abyste přistáli přímo u nás, budeme vás moc rychle krejt, čas ubíhá, za chvíli bude útok. Navrhuji vám přistání na 018 057, opakuji 018 057. Čistá přistávací zóna, je to krytý budovama, příjem. Já se to Krtek rozumí. Chráněný, hele, Kosme, můžu tě poprosit? Já bych docela potřeboval, abych šel na tvý místo. Jestli mám dobře působit směrem dopředu, tak děkuji ti. Není problém, můžeš. A ono nic, viď? Jo. Takže údajně okna jsou prostřelitelný. Ten skalám to je 400 metrů. Na kopec do těch upatí, to bude 500 a... A co jsi říkal? Já jsem tě neslyšel. Takrát jsem říkal do vysílačky, že v okna prostřelitelný jsou. Tak to je super. Co to, jaký ten smoke chtěli, že si to připravím a hodím mimo tam asi? Chtěli nějaký, takže si vyber jakou barvu chceš a tam. Duhovej? Duhovej, no. Ty vole, tohle je skvělý. Ten, kdo je v té věži, vypadá výborně, ty vole. Čum na to. Surikata. Jo. HQ hlásí očekávaný příchod za 3 až 4 minuty, nepřátel. No tak já mám jenom bílej kous, vole, takže... Tak hoď bílej, jenže ten nebude vidět, že jo? No. V tom dešti. Takže Já mám když tak Já mám zelený. spoustu spouku, ale já mám... Já Hodím tam házím zelenej červený, teda. já to... červený, modrý. Zelený? Já bych ho hodil, hele, ale tady zprava z naší... Já mám zelený. Hodím červený, no, ať tom bude Takže dobře mám vidět. zahlásit, přistávejte na hromadu barvičkatých krásných kouříčků. No, víš jo? To Co se propad, ty vole. Jo no, tady se dá propadnout, docela fajn. Ty vole, já už jsem... Tady Krtek, slyším si Na tom děvorou. Rozumím, provádíme. Házejte granáty, házejte ty kouřáky, už letěj. Hoď to tady, No, tady jakoby jak na je tu to- přistávačku.
ten heliport. Jak jsme zavírali ty dveře? Mám s nima vizuál, směry 206. Smoky jsou hožený. Jsou vrženy, hej. No ono v tom větru, ty vole, to je stejně, vole. Já jsem hodil druhý, no, ty vole, nevím, ještě jeden, vole. Ale vypadá to hezky. Máte všechny venku? OK. Já si to bojím, že jsme tu hrozně, víš co, nechráněný, vole. Tak jdi nahoru, ale hlavně nebuď blízko, jinak se schodíme. Tak jdi klidně za mě, jakoby do té věže, jako jestli máš chuť. No ale tam bych musel střet přes skok. No musel, no. Kosme, ty budeš používat tady Dartra? Ale 20 minut, očekávej. Korek je už vybavený, já už nepotřebuju. Chlapi, 20 minut. Za to tak bychom se měli vybavit trošku, ne? To jsme, jestli no já bych teď počkal na tu první vlnu, teď se vybavujou všichni. Kdo se od nás potřebuje převybavit? Yes. Toto, hele, rozdělíme se to, jo. Já budu koukat tamhle na 128, jak je to dolíčko, nebo od prostě pravou stranu od toho kopce, a ty se koukej na tu příjezdovou cestu zase. Prostě od této cesty, co máme před sebou, já mám levou stranu a ty pravou s tím, že si budeme vypomáhat. Jasný. Jinak nezapomeň, že můžeš měnit stand z Ctrl S, Ctrl VVV. To jako? Níž, můžeš jít níž. Smačkni si Ctrl. No, přesně tak. Koukni, já ti ukážu, co to dělá. Podívej se rychle na mě. Já vím. Jo, tak to víš, jakoby co to dělá, že jo? Tyhle ty věci. Jakoby už dibíček se zvyšuje, snižuje. No tak jakoby o něco seš míň vidět, že jo? Takže menší pravděpodobnost, že dostaneš. Není Arsenal. To je blbý, vole. Tak to bude zajímavý. Ne, co jsi poletěl v tom mopaču, tak aby viděl, že to Kosme, slyšíš mě příjem? Domy není. Má někdo s Kosmem? Nějaký ten? Jsem slyšet do prdele? Ale hovno, ty tady není, ty vole, já na něj mluvím už týden, vole. No, tady kde byl, tak Kosmos už není, takže nevím kde. No, to by bylo dobrý, no. Musíte si hlídat svoje dvojky, chlapi, vole. Máš tu hru moc nahoru. Mně to neříkej, já jsem sám. Tak seš... Teď právě jsi s Drakem a s Kosmem. Máme tady raniny. Já nechci do trojky. Dobře. Sato? Opakuj. Slyšíš mě, Sato? Jo, dobrý. A už tady máte i draka, dobrý, nic. To je to, co se mu stalo. Draku, jak to vypadá? Já jsem koukal, že někdo padal, ty vole. A žije? Díky bohu, ty vole, tak ho zachrání, že... Jsi s klukama odteď, až do konce mise. A vedle jedničky. A nechci slyšet, že trojku nechceš, to je blbost. Nevíš, co je dobrý. Trojka s dvouma chlapama. Právě, že víc, vole. Za to já nerad vláček. A nepíše mi to, že je vůbec zraněný, takže je to nějaké rozbité. máš s chlapama, nehled na detaily. My jsme tým hloubkovýho toho... Není náhodou třeba už zpátky na ostrově? Nevím, ale nic mu to nerobí, takže... Pozor, naši už jdou dopředu, se vysunujou, takže pozor. Já nemám, protože nemám nic. Ale Draku, já se jdu přezbrojit, jo. Ty kráso, ten barák mě vyhodil, vole. Kosme seš v prdeli. Cože? Draku, já zkusím zajistit nějaký další obazy, ty vole, teď mě to vyhodilo úplně ze zhora z toho vrchu, vole, to jsou 4 patra, ty vole.
dáš to citronu, tak ti to napíše. A kdyby si to zkusil obvázat sám, nepomohlo by to? Já to zkusím, ty vole. Tady můžeme přesunout to, ne? Pacient není zraněný, ty vole, Draku. Akorát si vemu ten morfin. Alfa, jak jsme na tom? Kdo je přezbrojený? Ty vole. Kosik. Jojlem, jak jsi na tom? I see movement. Truck. 200 meters. Left flank. No, ještě mi dej jeden morfin a budu ready. Toto, ty hlásíš nějaký auto? Já to vidím. Jo, super, dobrý, vole. Jo, hele, ty vole, že jsem si nevzal padák, ty vole, 4 patra, vole. Opakuji tady krtek všem týmům, máme na severní... Co, jdem nahoru, jo? Já už se tam bojím normálně, vole. Na severní straně letiště nám proniklo... Jsou tam kontakty, ne? Lítaj po nás. Hej, střelba. Dolů, jinak můžeš. Jsme pod palbou. Azimut 55, 53 od řídící věže. No, teď nemá cenu koukat. Vůbec nekoukej. Jinak jsme mrtví, vole. Pro všechny, azimut 55, od řídící věže asi 150 metrů, severní strana letiště, auto s matěčurákama. My nejsme schopni bojovat v tuhle chvíli. Já jdu dolů, hele. Máme pokropit, ty vole. Do piči, Ty vidíš? les dolů. A my taky dolů, nebo to? Nevím, jestli to přežiješ. Radši to nedělej teď. Počkej, já jdu do té věže. Prděle, ty vole, to je doba, kurva, jdi. Jo. Já jsem buglej. Ty vole, já jsem taky propad. To je budova úplně na hovno, ty vole. Ty v pohodě? No, já nevím, ty vole, do píči. Jo, můžu střílet, jsem i zapřenej, dobrý je to. Vidím, no. Přebíjím. Mám ve lese zkusit střílet? No, Můžeš to zkusit, ale dávej pozor, to neschytáš. Drak je prostě nejlepší, vole. Co? Ale chlapi, projdu vám před hlavněma, jo? No, jak chcete, ale já jsem myslím ať bez s tlumičem, takže jak chcete. No mně to přijde lepší, že na sebe neupoutáš tolik pozornosti a nejdou hned u tobě, no. Nevím, jestli to tak je. Už tam žádný kontakty nevidím. Jo, ty máš 7 nářezů. To mohlo být čistý. HQ, tady krtek příjem. HQ možná mrtvý, ne, vole? HQ, tady krtek příjem. No, počkej. Co, Draku, chceš si jít podívat dolů, nebo co? Rozumím, chtěli jsme nahlásit jenom eliminaci nepřátel, až bude na příjmu, ať se nám ozve příjem. Dekr, pojď možná sem, tady to bude lepší pro nás. HQ, tady krtek příjem. Jo. My to máme docela dobrý i tady nahoře, hele, jestli... No, protože jsem byl buklej v žebříku, no. Jo, tady to v pohodě. Proto jsem nestřílel, víš, protože jsem bojoval se žebříkem, pak jsem propadl o patro, pak se mě zasekla zbraň a nevím co všechno, vole. Kdo to je na azimutu 130, to jsou naši? Naši, zkontroluj to. No, dobrý, v pohodě. Asi jo, oni jsou tam úplně uvalu. Potřebuji pustit nahoru. Tak pojď. Všem pro nás máme podporu v Apačovi a volací znak Sekira, kdyby bylo potřeba, jo chlapi. Griffin, čau. HQ pro všechny jednotky a máte povolení využít Sekiru podle potřeby. Přijem. Jo, poslouchám. Došlo k eliminaci... Azimut 80. Došlo k eliminaci nepřátelského traku, včetně jeho posádky, cca 10 lidí. Azimut 53, severní část základny u těch 4 tanků, co tam jsou na palivo. Rozumím.
Pěkná práce, pokračujte ve skenování a hlášení. Jo. A já jdu zatím skoordinovat teda obranu. Vypadá to na severní části, hele, letiště, že tam je průser nějaký. OK. Echo, z DHQ, přijel. Kosme, jsi na spojení tady? Ano, jsem. Chci se zeptat, používáš toho Darkra, jsi tady s ním? Ne, ale přiletím jsem s ním teda, díky za připomenutí. Pohoda, Měl jsem kontakt s vozidlem na Azimutu 109, zajel za ten dům. Dráčku, hlídej ho, prosím. Víte, kde to je? Rozumím. My máme nějaký kontakty nahoře, takže my to tam budeme hlídat. Nevšiml jsem si, vzdálenost byla nějakých 550 metrů, bych řekl. To ani ne, ty vole, tak schválně. 400 to k těm skalám. Žlutý kouřový granát, opakuji. Vidím ho, je to další nákladňák. My nemůžeme, my teď nemůžeme. Pál po něm. Jsem schovat za horizont. Jste schopný ho zlikvidovat? Vyskakuju z toho, jednotky. Co to za rány, ty vole? Vrtulník. Přepínám na čtvrtý kanál. Napravo od toho baráku, kouká. Tam jsem na tom horizontu. 2, 3. Jo, taky po nich mrdej. Dal to, přijem? Echo, děkuji. X, si prosím zopakuj. Majku? Já jsem neříkal nic. Před chvilkou jsi něco chtěl říkat, já jsem tě požádal, ať počkáš chvíli. Jenom jsem vám hlasil ten track, o kterém už jste věděli. Jasně, super, díky. Ty vole, kdo to tam střílí takhle, vole, nebo co to je za rány, vole? Ne, to není Sato, nad náma podle mýho visí totiž ta sekira, vole, nad náma visí ty vole, ten Apache, vole, s rotačákem. Já střílím furt po těch kontaktech. Tak to je Decker? Jo, tak to zní docela hustě tady vevnitř. No to jo, ty krás. Ty vole. A po kom střílíš do píči? Já nikoho nevidím, ty vole. Azimut 97, ty vole, tam jsou vedle za skálou a na svahu. 2. Po nás, nebo po našich. Nevidím. Azimut 97 za... teď bíhá dolů. Ale vejška, vzdálenost, něco, já vůbec 500 metrů, nikoho. No. Já to jdu na měřit radši. Tamhle už ho vidím. Za to je to fakt asi 490 metrů. 480 metrů. Běží na sever. Tak se schovali asi. Já ho možná vidím přes horizont, jak to mám blbě nastavený. Tvej. Protože ještě jednoho vidím napravo Azimut 97, prostě na horizontu, živej, leží. Ještě jednou. Azimut 97 na horizontu leží, ale mířím přesně na něj a jakoby asi je za horizontem, asi to jakoby víš co, Já ho nevidím. Totiž je za horizontem, ty nemáš asi daný na nejvyšší ty detaily, viď? Nemám, určitě ne. No, tak to ti lže a leží zatím. Jasně. Chlapi, prosím, hlašte stav od spodu. Je v pohodě. Teď se naskočil do toho vozidla, ale. Říkal jsem, hlašte stav Decker, vole, všichni, prosím. Sorry, Decker 17 zastupníků v pohodě. Kosmos 6, OK, z modrá OK. Za to Jazz příjem. Slyším. Azimut 110, 500 metrů na horizontu. 2 kontakty. Vidím. Oprava 3. Opakuj, kdo tam je, opakuj. Říkám, že je tam oprava, že jsou tam 3 kontakty plus. Jo. HQ tady. Bacha lítá, to jsem asi.
HQ, tady krtek. HQ, chci tě nahlásit, že z toho východního hřebene se na nás blíží vysoký počet pěších nepřátel. Opakuju, z východu, z toho hřebene, vysoký počet pěších nepřátel, příjem. To je vítr jako co? Tohle označení já nevidím, je to někde kolem 024, 056, 05, 055, 054, někde tady z toho vrcholu. Z příjezdové cesty asi jsem viděl nějaký vozidlo, jsem jehlo. Buď připravený na to vozidlo. No někud si dávejte pozor, ať netrefíme vlastní, když teda nevím, kde vlastně jsou, ale... Je pak možný tady z těch bedence doplnit munice, nebo to je jakoby... Jo, mělo by to být možný. Mělo by to být možný. Jo, jsou tam 2 arzenály. Dobře, tak já nebudu šetřit tou municí. No, Draku. Ale jestli chceš, tak jdi. A nebo vole dvě 50, vole, dva vzory, vole, do každý ruky jeden, vole. Rambo style. Ty vole, fouká vítr jak kokot. Já vím, no. Mě ty dárci sem nechtějí ani letět, ani jeden, protože s ním mává ten vítr, já si ho vemu teda ručně, jo. Děláš si prdel? No, prostě se tam točí ve větru, vole. Tak ho opust a vem si tady z toho arzenálu. Ne, dobrý, já si ho vemu do ruky. Jo? Jo. Počkej trochu, já už jsem v tom dátru. Čurák nahoře, na to. Ne! 110 vrchol. Vidím ho. Dal jsi ho? Ne, ale lítá to kolem mě dost. Není druhý, viď? User left your channel. User left your channel.